A nyní je tady se mnou golmanka družstva, které vyhrálo tento finálový pohár. Jaké máš pocity? No je to úplně super, my jsme vůbec nečekali, že bychom mohli dosáhnout takového úspěchu, protože pro nás byl úspěch jenom se dostat sem, takže to je úplně paráda. A jak jste se připravovali? No my máme asi 4 ligové hráčky, plus já hraju normálně, ale jinak holky florbal nehrajou a máme školní ligu, takže většina z nás se účastní školní ligy, která probíhá vždycky ráno před školou, takže tak. Tak to je úžasný výkon a poslední otázka, jak to oslavíte? No tak určitě cestou domů a myslím si, že oslavy budou probíhat i ve škole příští týden. Tak moc děkuju a gratuluju. Taky děkuju.